František, Alexandr Elstner, Saharou a Pralesem. Část první. Dobrodružství kapesního automobilu, který se pokusil o světový rekord mezi Prahou, Rovníkem a Prahou. Věnováno mé, věnováno mé ženě Andule. Byla to krásná pohádka. Ta o kouzelném koberci, myslím. Kdo se na něj posadil, Letěl, kam si přál. Nikdy jsem na takovém koberci neseděl, ale dívám se na různé památky rozvěšené na stěnách mé prace. Tu bílou velbloudí lebku mám z Jižního Tripolska, kde nám zasypala písečná vychřice vůd. Ta stříbrná taneční maska je z Mexika, ze Sierra Madre. A sedlo podobné kolébce s pletenými opratěmi a kožením lasem tak to je z Brazílie. Tři díky v pouze z krokodilí kůže nosil černý lovec v Senegalu a kožišinu jiho americké šelmy jsme si přivezli z Argentíny. Liněné sošky indiánských bůžků, oštěpy a šípy, lovecké nože, děravé slaměné klobouky, marocké koberce, široké saharské opánky, odznaky a vlajky autoklubů a zaprášené vavřínový věnce. To je můj kouzelný koberec. To je moje pásmo vzpomínek a příhod. Sedmkrát jsme byli v dalekém světě před minulou válkou a když jsme se vrátili, vždycky mě prosil můj malý synek, abych mu povídal, co jsme to vlastně prožili. Poslouchal a byl přitom v duchu tam, kde si daleko za moře. Snad viděl palmy, pralesy a pampy, vzdálené sopky a tajemné ostrovy. Šel africkou stepí slovci slonů, nebo se houpa na lehké lodici v peřejích řeky Konga. Táto? Dovezeš mě na rovní, až budu velký? zeptal se potom. Dovezu, synku, pojedeme spolu. A kudy je tam nejblíž? vyzvídal. Přímo na jih, do Afriky, poledníkovým směrem, napříč Saharou do Sudánu a potom na jihovýchod do Dahomeje a k moři na Guinejský záliv. Ještě se chvíli díval na mapu Afriky a pak šel spát. V noci se mu asi zdálo, že spolu jedeme k rovníku, ale to bych nikdy nevěřil, že se jeho sen jednou vyplní. Podkladem této knihy je totiž pokus o dálkový rekord z Prahy k rovníku a zpět v nejmenším československém automobilu. Jeli jsme čtyři. Moje žena Anna Elsnerová, můj syn René, malý automobil Aero Minor a já. Slíbili jsme, že dojedeme velmi rychle z Prahy do Alžíru, pak napříč Saharou a západní Afrikou na pobřeží otroků a odtamtud se vrátíme zpátky na sever za 20 dní. Chtěli jsme dokázat světu, že naši konstruktéři dovedou vymýšlet a tvořit dobré stroje, dělníci spolehlivě vyrábět a motoristé bezpečně jezdit. Chtěli jsme ukázat, jak blízko je z našeho světa do srdce africké pevniny. Která čeká na naše přátelství, na naši pomoc a na toužebný mír. Malý vůz vyjel z Prahy v poledne 28. října. Na pobřeží Otroku byl v půlnoci 9. prosince. Tam startoval v poledne 11. prosince a 31. prosince za 20 dní zastavil v poledne na hranici Prahy. Ale o tom si teď budeme právě vyprávět, moji přátelé. František, Aleksandr Elstner. Díl první. Přípravy velkého dobrodružství. Je podzim roku 1947. Už se slavně rozednívá. V ulici pod okny jdou první chodci, naproti v mlékárně rachotí konve a rádio hraje veselou písničku do nového dne. Sedíme na cvasky listin a map. Včera večer jsem se vrátil z Paříže a sděluji ženě a synovi, co jsem projednal. Francouzská ministerská rada schválila náš pokus o dálkovou jízdu Saharou a západní Afrikou. Naše ministerstva doporučila státní bance, aby nám přidělila zahraniční peníze. Cestovní pasy jsou připraveny a ústřední sportovní výbor autoklubu určil den a hodinu startu. 28. října v den státního svátku v poledne. Jízda musí skončit v poledne 31. prosince téhož roku, tedy za 64 dní. Víš, co nám říkal cestovatel Pařízek o cestách v Súdánu a v Dahomeji? Zeptal se mě syn. Vím, že se tam jezdí tak 100, 150 km denně. A my? Pojedeme rychleji. Na zpáteční cestě chci projíždět napříč Afrikou denními průměry na 400 km. Kolik na to chceš najíždět? Co když někde celý den ztratíme? Můžeme mít poruchu, nebude benzín, namítá ještě syn. Musíme jezdit pět až šestset kilometrů denně. Pojedeme od východu slunce do tmy, deset až patnáct hodin. A když bude potřeba, tak přidáme. Na dálkové jízdě do Mexika jsme jeli denními průměry nad 500. Spali jsme čtyři hodiny denně. A vydrželi jste to, tati? Jak vidíš, jsem tady živ a zdrav. Končím ranní rozhovor. Den venku už je jasnější po sechách sklouzlo první slunce. Dávný sen, v kterém jsme žili tolik let, už není snem. Před devíti lety jsme se vrátili z Jižní Ameriky, ze sedmé cesty. Tenkrát se mě ptal dvanáctiletý synek, kdy s tím pojedu do Afriky. Teď je mu jeden na dvacet a vyjede s tátou. Bude řidičem, mechanikem a fotoreportérem. Moje žena povede cestovní deník. Postará se o zásobování, bude hospodářem, výpravy, a kdyby bylo potřeba i třetím řidičem. Mně patří vedení a odpovědnost. Budu řidičem, reportérem a kapitánem jízdy. Nebude to snadná cesta. V lednu roku 1923 projeli poprvé napříč Saharou čtyři pásové automobily podobné malým tankům. Plazili se kamením a pískem jako housenky a pronikali potom do jiných končin Afriky. Razili cestu budoucí motorové dopravy. Tisíce černých dělníků jim upravovali přístup do houština do pralesů. Pomocné výpravy zařizovali skladiště benzínu, náhradních dílů, potravin a vody. Do Stenliova města jim prosekalo 40 tisíc černochů průlom dlouhý 700 km. Saharou pak projížděly šestikolové automobily a konečně i šiřkolové. Směr jízdy byl dobře označen s daleka viditelnými orientačními bojemi, zakotvenými v kamení a v písku. Byly to střížky ze silného plechu a vedly piloty letadel, skupiny silných nákladních automobilů a transsaharské autobusy spojené rádiem s několika opěrnými body. To všechno zničila válka. Cesta teď byla opuštěná. Železné kostry orientačních značek zohýbal a rozvál vítr. Hliněné stavby opěrných bodů se rozpadly. Pojedeme tedy Saharou, Stepí, Houštinami a Pralesem po přírodních cestách kterým se v Africe říká pisty. Česky to znamená stopy. Někdy to jsou hrubé silnice, kde nemůžete zabloudit, jindy jen kameny rozložené v určitých vzdálenostech, anebo stopy po těch, kteří jeli před vámi. Taková jízda jistě není snadná, ale nemůžeme říkat, že bychom tím zlomili všechny rekordy lidské odvahy. Spíš budeme přemáhat množství překážek, velkou únavu a svoje vlastní nedostatky. Odvaha je totiž velmi často jinde, nežli se zdá. V naší ulici se předháněli kdysi tři chlapci, kdo je nejodvážnější. Naskakovali do jedoucí elektriky a zase z ní vyskakovali. Pak se to jednomu z nich nepovedlo. Vyskočil právě v té chvíli, kdy jel kolem nákladní automobil. Ležel dlouho v nemocnici. A zranění mu bude ve všem překážet. Už nikdy nevynikne ve sportu a sotva se vypraví do Afriky, aby tam vykonal něco významného. Takový život chce neporušené zdraví. Když pojedeme vysokými denními průměru z Gvinejského zálivu do Prahy, bude to světový rekord svého druhu. Ještě nikdo se nikdy nevydal na takovou rychlou jízdu v malikém dvouválcovém automobilu. Bude to důkaz pokroku automobilové konstrukce a zároveň i dobrá ukázka, jak je na světě blízko ze země do země a od člověka k člověku. Přivezeme fotografie a filmy, vzpomínky a zkušenosti. Tento úkol bude jistě důležitější než pouhá touha po odvážném dobrodružství. Přišli k nám tři konstruktéři. Jednomu bylo sedm, druhému devět a třetímu dvanáct. Takové dětské návštěvy míváme doma často. Mladího jste vypravovali, že četli v novinách o rovníkové jízdě, znali také knížky o těch minulých cestách a tak se na nás přišli podívat. Chvíli si projížděli fotografie a cestovatelské památky. A pak se ten nejmladší pochlubil, že nám nakreslil dva návrhy správných automobilů do Afriky. Ti druzí dva se smáli. Ale co je na tom skvzmíchu? Třeba jednou z něho bude opravdu dobrý konstruktér. Předek vozu na té malůvce byl chráněn patentním nárazníkem na dvou spirálových pérech aby prý odrážel všechny překážky. Na střeše je plechová skříň na cestovatelskou výzbroj, zbraně, střelivo, filmy a potravin. Vůz bude vyzbrojen krátkovnou vysílačkou. Ve zvětšeném zadním kufru je velká nádržka na benzín a na vodu, na střeše lopata a to ostatní, to už se nějak srovná uvnitř. Také druhý návrh afrického vozu prý není špatný. V roce 1936 jsme jeli 25 000 kilometrů kolem Severní Ameriky. Tehdy vyhlásil náš rozhlas velkou dětskou soutěž. Nakreslete automobil vhodný pro takovou cestu. Sešli se tu tisíce návrhů mladých konstruktérů. Zvítězil desetiletý chlapec z Košic a vyhrál krásný stříbrný pohár. Proč nejedete s tím pásovým vozem? zeptal se potom ten nejstaršího. Pásová vozidla porjedou každým terénem, vysvětluji. Ale spotřebují tolik benzínu, že skoro nezbude místo pro užitečný náklad. Jedou pomalu a hnací pásy se v kamení trhají a v písku se ničí. Bude to velmi zajímavý pokus, když projede Saharou docela maličký automobil Minor. Motor má jenom 615 krychlových centimetrů. Osmiválcová Tatra má pro srovnání čtrnásobný počet válců a skoro pětinásobný obsah motoru. A nebojíte se? Namítá hoch, který nakreslil vozy pro Afriku. Prozatím máme velkou radost, že můžeme dokázat spolehlivost a rychlost malého lidového automobilu. Na levné vozy čekají tisíce pracujících. Lidi chtějí jezdit. Také do ciziny vyvážíme nepoměrně víc motocyklů a malých vozů než osmiválců a potřebujeme zahraniční obchod. Když se jízda podaří, přinese zvýšení vývozu a vítaný zisk naší státní bance, odpovídá. Tak se ještě hochy seznáme s přípravami podniku. Prohlívíme soupisy různých potřeb, náhradních dílů, nářadí, pomůcek pro orientaci a vůbec pro život v přírodě. Slíbili, že se s námi přijdou rozloučit. Přípravy jsou podmínkou úspěch. Automobil je složen z velkého množství dílů a když jsou v pořádku, tak jede. Každé velké dílo je složeno z množství drobných úkolů, které musíme spolehlivě splnit, když nechceme ztroskotat. Být připraven, v tom je všechno. René pracuje v dílnách, učí se u zkušených továrních mistrů. Pamatovali jsme na všechny možné příhody. Můžeme uváznout v noci s vybitou nebo poškozenou baterií. Kapesní svítilny někdy zvlhnou, nebudeme mít náhradní suché články. Proto se učí náš budoucí mechanik důležitým montážím také pod mně v noci. Moje žena Andula nakupuje a připravuje cestovní potřeby. Spací pytle s ochrannými okénky proti moskytům a jiným nositelům tropických nemocí ušila doma. Spravila můj starý stan s gumovou podlahou. Chystá oděv a prádlo do chladnějšího podnebí, do dopouští i do vlhké a dusné vnitřní Afriky. Stará se, abychom chodili do státního zdravotního ústavu na injekce proti žluté zimnici, tyfu, moru, choleře a tetanu. Teprve potom nám bude vydán mezinárodní certifikát o povinném očkování, bez něhož by nám nepovolili nikde na světě vstup do rovníkových zem. Mé pracovně a v garáži se hromadí nejrůznější předměty. Kotlík, pánev, mlínek na kávu, příbory, plechové talíře a šálky, hliníkové krabice na potraviny, plechovky na pitnou vodu, ochranné brýle proti písku a slunci, tropické přírby, moskytí sítě, polní dalekohledy, náradní jíry a nářadí, sekera, krátká pilka, lano navážený vody ze studní, plátěný džber, lovecké nože a tři kompasy pro každého jeden, kdybychom se museli rozejít. Malé bednice povezeme zásobu trvanlivých potravin pro případ nouze. Tu označíme písmeny SOS. Nemůžeme sehnat vhodný tlakoměr. Ten upozorní spolu s teploměrem a vlhkoměrem vrchko na změny počasí a na blízkost písečních a elektrických bouř. Jen podle trakom, tlakoměru se někdy zjistí na rovných plochách pouští změna nadmorské výšky. Řidič se domnívá, že mu netáhne motor. A zatím rovina značně stoupá. Minor bude mít na přístrojové desce kapalinový kompas, v kterém magnetická silka volně plave a v noci svítí. Ještě nepromokavé zápalky, magnéziové pochodně pro noční filmování, Signální rakety, zásoby filmů, fotografické přístroje, stativ, přenosný psací stroj, zásoby papíru, odborné knihy a mapy. Radostná zpráva. Anči právě došla z pací a chce je vyzkoušet. Lehněte si do ní, žádá a pozoruje svoje dílo. Pitne jsou trochu směšné. Měli jsme doma kus pevného plátna s květovaným vzorkem. Peněz je málo a tak se to z toho ušilo. René se zasunul do pestrého obalu, leží na koberci a najednou povídá: Tati, je slon bílý žravec? No, všem, odpovídám. Tak musíme dát pozor, aby nás nesežal, až budeme takhle ležet někde na stepi v těch kytičkovaných pytlích. Směje se a rychle se souká nohy ven, protože právě zazvonil telefon. Tady jsou letecké závody, vedoucí výpravný dub. Přijďte si zítra ráno ke mně vybrat vůz, slyším. Vůz. Rovníkový plán se tedy jistě splní. Letecké závory nám zapůjčí minora a provedou na něm úpravy, o které požádá. Krásný den. Nad Prahou září podzimní jitro. Jedeme trolejbusem do Letňan a nikdo cestou nepromluvil ani slovíčko. Je to chvíle příliš slavnostní, protože ten automobil, na který dnes ukážeme prstem, bude sdílet naše příští osudy. Už vrátný v továrně se tváří nějak tajemně, když vyplňujeme vstupní lístky. Tak jako by nám říkal, pojďte, pojďte, už tu na vás čekáme. Podívejte se za bránu, co nás tady je. A všichni máme jednu radost a chloubu. Ty svoje minory, nesmíte nás klamat, věříme vám. V rozlehlých dílnách svařují blatníky a boky karoserií, potahují vnitřky a dávají vozu mlesklé, veselé barvy. Podvozky se vyrábějí na protějším konci Prahy v Jinonicích a sem do Letova je potom posílají pro šaty, pro karosej. A už nám tiskne ruku rozložitý mistr Dub a veze nás do skladu hotových automobilů. Tak si vyberte ten svůj, povídá pomalu. Vidím, že sem lidé nakukují dveřmi, jako by se tu dělo něco mimořádného a významného. Tak ukaž, povídá mandulce. Při chvíli přemýšlá. Ten, pak ukázala. Ale to už se sem nahrnuli dělníci, tisknou nám ruce a přejí přátelsky. Tak som te vás! Mr. Dub napsal na dveře křídou tajemné slovíčko Afrika. Podvozek se teď vrátí do jinonic k vedoucímu zkušemny, osvědčenému závodníkovi Jindřichu Knapovi. Sedmkrát zvítězil v těžkém závodě do vrchu z Braslaví loviště. Vyhrál tisíc mil Československa a byl nositelem zlatého a stříbeného odznaku sportovní komise AKRČS. Pod jeho dohledem projde podvozek dalšími zkouškami. Budou zesílena péra a tlumiče, pod hnací soustrojí se přivazí ochranný ocelový plech a bude přeskoušen motor. Také v letově pro nás vykonají důležitou práci. Kolik budete vážit? Ptá se vedoucí karosár. Prázdný vůz má 690 kg, my 3230. celkem 230. Až povědeme Saharou, povezeme náklad výzbroje benzínu a vody asi 550 kg. Budeme vážit skoro půl druhé tuny. Tak to je strašné, vzdychl kdo si za mnou. Minor má dovolené zatížení do 1040 kg. A náš poveze o 450 víc, přiznávám. Bude to pro něj těžká zkouška. Je to asi tak, jako by byl obsazen osmi osobami. Zničíte karosery, roztrhá se na kusy, varují. Ale podvozek dojede a to je hlavní, bráním se. Pak nás zbavil rozpaků dlouhý muž, elektrikář. No tak koukněte se, povídá. My tady uděláme, co můžeme, a vy zase dělejte, co vy dovedete. Takhle se nikam nedostaneme. Řekněte nám, co chcete, a já si to poznamenám. Co chceme? Pod zadním okénkem plochou skřínku na doklady, záznamy a mapy. Tropický chladiš s velkým obsahem vody. Okna budou výklopná, obě přední i zadní, aby byl ve voze průvan, když je otevřeme. Do dutých blatníků ukryjeme náhradní díly a klempiři nám někam uloží pistoli, abychom ji při cestě západním Německem neměli v osobních zavazadlech. Mr. Fiala z čalovnických dílen navrhuje tepelnou izolaci střechy a boků vozu. Zmírní tím účinek slunečního záře, žáru a sníží hluk. Nad předními okny budou sklopné sluneční clony a dva stírače deště. Měřící přístroje doplníme kovovým teploměrem, ampermetrem a dálkovým teploměrem chladiče. Také kyrnici slibují dobrou práci, trvanlivou povrchovou ochranu. Nesmí popraskat na prudkém slunci ani zrezivět ve vlhkém tropickém vedru. Bude to dobrá zkouška, protože se minory vyvážejí do horkých končin. Plují často celé týdny po moři v slaném ovzduší, které rychle ničí povrch strojů. Na sechu upevníme nosič zavazadel, přikrytý nepromokavou plachtou, Něco dáme do vozu, něco do zadního kufru, ale místa, místa je stejně málo. Dlouhý elektrikář se zamyslel. No, povídá dobromyslně, tak to, co zbude, to si vezme tadyhle Andruka na klín. A je to. Já si jdu pro materiál teď a hned začnu dělat. To je teď nejdůležitější. Tím skončila první porada. Jen u tovární brány na nás čekalo ještě příjemné překvapení. Modrý sportovní minor. Půjčíme vám tady zatím žihadlo, abyste se seznámili s jízdou v našich vozech. Vyzkoušejte si přední náhon v různém terénu, vysvětluje tovární zajíždět Richter. Můžete to třeba rozbít, ale dejte pozor, je to rychlé, je to lehké a jezdí to dost rychle. A tak se ten krásný den stal ještě krásnější. Hned jsem zajel do nedaleké cihelny a zkoušíme tam na hnítém svahu, co vlastně ten malý motor dovede. Tři dny před startem. 24. října nám odevzdali náš africký vůz. René na něm najíždí 2000 km, dnem a nocí, jen co se vyspí. Je to poslední zkouška a zaběhne se hnací soustroj. Vůz je v pořádku, hlásí mi po návratu. Když dojdou včas pneumatiky, můžeme startovat. Pneumatiky. Kde jsou vlastně naše pneumatiky? Byly vyrobeny jako pokusný druh pro jízdu v tropech. Když se nám osvědčí, budou je montovat na exportní automobily vyvážené do horkých zemí. To zatím nedošli a to mě trochu zneklidňuje. Mýval jsem nesnáze před startem velkých jíst. Lidé z jiných do, továren měli někdy zájem, abychom nevyjeli a nebo nedojeli. To se dělo také před velkými závody a soutěžemi bez ohledu na jezdcovu bezpečnost. Před odjezdem Modrého týmu Aero mi někdo ucpal cementem výv. Už jsme najížděli ke startu. Redaktor Josef Laufer zahájil rozhlasovou reportáž, ale urusil se mi motor. Pomohl mi rychle můj mechanik. Okamžitě poznal, co se stalo. Levné lidové aerovky, vyráběné v malé továrně, ohrožovaly tehdy obchodní zájmy velkých výrobců a dovozců drahých zahraničních vozidel. Jejich lidé neváhali a poškodili třeba závodní vůz kterém se mohl jezdec i zabít. Kdyby někde zabloudili naše tropické pláště, jsme ztraceni. Běžný druh by nevydržel takovou námo. Je 26. nejvyšší čas, odesílám telegram. Pláště Aerominor Afrika nedošly. Pozící startujeme. Odešlete letadlem. Elsner. Vedoucí výpravny odpovídá. Šest plášťů s dušemi jsme odeslali vlakem jako rychlost zboží na letecké závody v Jinonicích. Pátrejte po nich, jistě došli. Jas, pneumatiky. Voláme Jinonice. Gumy nedošly. Není po nich stopy. Je 27. října a blíží se poledne. Dnešní noviny ohlásily hodinu z startu. Sejdou se tisíce lidí. Horké chvíle. Anči postavila na stůl šálek černé kávy. Co budeme dělat? Vzdychla tiše. Všechno je připraveno. Vůz čeká v garáži. Potřebujeme pneumatiky. Jestliže se ztratili. Ne. Požádám o pomoc rozhlas, proběhla mi hlavou myšlenka. Volám redakci rozhlasových zpráv a od té chvíle vysílá stanice Praha 1 tuto opakovanou výzvu. Voláme železničáře. Hledejte zásilku boží. Šest pneumatik označených Aerominor Afrika, odeslaných leteckým závodům v Praze Jinonicích. Minor startuje zítra v poledne k dálkové jízdě do Afriky. Poledne, jedna hodina, druhá. Jsou tři hodiny odpolední a už ztrácíme mekli. V tom zazvonil telefon. Bludný vagón. Ruka letí k telefonnímu přístroji. Letecké závody Inonice, Vaše gumy jsou na světě, hlásí mi radostně vedoucí skladu. Kde jste je našli? Na Smíchovském nádraží. Prohledali všechna skladiště a vozy. V jednom vagóně odstaveném na vedlejší koleji leželo mezi nákladem tiskopisů těch šest plášťů. Někdo je tam ukryl. A ten vagón jede zítra do Karlových vár. Byli by zabloudili až tam. Rychle vůz a do jinonic. Letíme Prahou. Když se spálí svíčka, tak se vymění, hovořím cestou. Ale zničené pneumatiky na pouští, to je chvilka žízně a potom smrt. Na jaře jeli napří Saharou dva řidiči z Brazílie. Sjeli se jim pláště, popraskali, rozsypali se. Vyspeli je hadry, plížili se kamením a pískem k sudánské hranici. Našel je náhodou arabský řidič transaharské společnosti. Už byli na konci všech sil. Rozloučení s domovem. V šest hodin večer zamyká Ančiby. Kdy asi ten zámek otevřeme, říká zamyšleně. Několik hodin popolední 31. prosince tohoto roku, odpovídám. Nenajde nás také někde arabský řidič? Zeptala se ještě. Projedeme. Nesmíme je zklamat. Ko? Všechny. Věří nám a to je nejvíc, co může člověk člověku dát. Dole na chodníku čekali lidé z našeho domu a přinesli ženě kytičku. Minor přetížený zavazadly ujíždí za Prahu, do lesů, nad zbrasl. Tam budeme dneska spát. Musíme se uklidnit pro zítřejší jízdu z Prahy do Paříže. Zdravý večerní vzduch proudí okny do malého vozu, který nám teď bude 64 dní domovem i kouzelným kobercem z pohádky. Díl druhý. Praha, Paříž, Marseille, Alžír. Slavnostní start. Je 28. října 1947, 11 hodin dopoledne. Před průmyslovým palácem na Pražské mezinárodní automobilové výstavě čekají tisíce lidí filmaři, novináři, rozhlas. Zástupci francouzského velvyslanenství a ministerství. Motoristé, dělníci a mistře, kteří pracovali na našem voze. Ti přišli v modrých kombinézách. Konstruktor Minora, inženýr, vykoukal čeka na nás v Paříži. Podívejte se, to jsou ti tři chlapci, co byli u nás na návštěvě, volá veselé Andula. Jsou to oni. Kluci, pojďte blíž, zvuje k vozu. Tak to je náš Minor. Takhle to dopadlo, hoši. Musíte nám poslat cesty po hlednici, připomíná nejstarší, a druhý hlásí, že sbírá poštovní známky. Ten nejmladší chce africké nálepky ze zápalek, to v Praze jistě nikdo nemá. Dali nám adresy. To už se k nám ale protlačili děti z tohoto domu, kde bydlí ženina maminka. Nesou kytice a jaké pěkné. Děkuji zástupcům továren, rozlouvám s novináři a teď mi vyrušil syn. Táto, my nevědeme, povídá. My to neumezeme. Musíme naložit ještě tři cestující. Neblázni, lekám se. Tady je nesu, další tři cestovatelé. Ten šedivý se jmenuje Rafík, ten chlupatý zajíček a ten třetí to je Tulák Pepík. A podává mi tři hračky pro štěstí. Přinesli je dva kamarádi. Pro mne chlapce Tuláčka se záplatou na kalhotách, ušlapaných sevících, v kostkované košili a v širokém kloboučku. V náručí drží malého medvídka tak přímám chránit svou posádku, aby se jí nic zlého nestalo. Vždycky nám dávali na cesty takové věci pro štěstí. Tu maličkou bronzovou opičku, která sedí nakrčena proti větru uprostřed kapoty, mi dala kdysi Eliška Junková, slavná automobilová závodnice. Opička už viděla půl světa a teď je znovu připravena ke skoku. Tak jako my. Dívám se na hodinky je 11.45. Ještě čtvrt hodiny a vyjedeme. Zavěšujeme ty tři hračky pod zadní okénko. Budou se líbit černým dětem v Soudán. Neznámý cizinec. Súdán je ještě daleko, ale přece přišel nečekaný pozdrav ze Sahary. Muž v tvavém obleku, už prošedivělý, hovoří francouzsky. Představil se. Jsem Moris Billy, povídá přátelsky. Řidič a hlavní mechanik první výpravy housenkových automobilů, které projejí Saharou do Timbuktu. Slyšel o našem záměru a tak se na nás přišel podívat. Prohlíží Minora a vrdí hlavou. Mus je nízký a slabý, říká. Musíte naložit velké zásoby benzínu a vodu. Nesmíte ztratit orientaci. Byl jsem na všech výpravách našich housenech v Africe i v Ázii. Bude to malý zázrak, když projedete. Nedivte se, že budeme sledovat váš pokus s mimořádným zájmem. Přeje nám šťastnou cestu. Hodiny ukazují neúprosně desátou minutu před start. Dvanáct, jeďte! Za deset minut připravte se, hlásí sportovní komisař autoklubu. Nasedáme. Já k volantu, Anči vedle mne a pro Rendus byl malý kousek místa vzadu vedle vyrovnaných zavazadel. Otvírám benzín, a uvolní ruční brzy. U okénka stojí ředitel leteckých závodů Šorel. Dobře se živte, ať vydržíte, slyším jeho poslední rady. Nezapomínejte na odpočinek a hlavně na spánek. Na zpáteční cestě odhazujte přítě, že zahojte všechno, co už nebudete potřebovat. odlehčete vůz. Andra se loučí se svou matkou. Proč pláčeš, šeptám, ale vzpomněla jsem si na tatínka. Škoda, že to není měl bys nás radost. Ani v čin tatinek ztratil život v pražské revoluci. Ještě tři minuty, ještě dvě. Spojí klíčkem zapalování, rozsvítila se červená žárovka. Zavírám vzduch, tisknu starter, motor se roztočil. Dvanáct! Jednička, dvojka, jedeme. Lidé mávají, jak křičí, naschledanou! A kdo si zavolal? Zlomte vás! Nezlomíme. V dálce, Daleko na západě vidím první cíl. Paří. Uklidnění. Před druhou hodinou odpolední projíždíme Plzní. Také tady byli na ulicích lidé a loučili se s námi. Jsem unaven po všech těch přípravách, spal bych. Ale to teď opravdu nejde. Musím vyhnat z hlavy všechny zbytečné myšlenky a soustředit se na jediné, na bezpečnou jízdu. Oči mi ještě neklidně těkají po okrajích silnice, ale už se hlásí druhý dech. Probousím se s Telegrafní tyče odpočítávají kilometry k československé státní hranici. Už je mi dobře. Srdce pevně bije, plíce se otevřely a hlavou zní veselá písnička. Jen jako radostný výkřik se ještě ozve myšlenka, že znovu po devíti letech jsem zase tam, kde je moje místo. Za volantem na cestě do neznám. To už ukazuje měřič rychlosti 80. Vozík se houpe z boku na bok a šumí pohraničními lesy na přímdu, a potom po vlhkém asfaltu k rozvadovu. Zde končí Československo. Ještě chvilku naši. U malého domku střeží hranici červenomodrobílá modro bílá závora. Rozesmáté tváře celníku a pohraniční stráže. Co nám přivezete, říká velitel. Banány a pomeranče. Tak nezapomeňte. A my tady pořádně zatopíme a připravíme vám horký čaj. Bude vám asi po té Africe zima. Dali nám razítka do cestovních pasů a v sešitě celných propustech zaznamenali vývoz automobilu. Potvrdili, kolik vyvážíme zahraničních peněz a bankovních poukázek. Pak zvěli závoru a dívali se, jak nám otevírají cestu jejich sousedé, němečtí pohraničníci další kontrola pasů, peněz, vozu a zavazadel. Proti německému celništi je prachový domek američanů. Zbytek minulé války. Americká vojenská hlídka nám musí nalepit na přední sklo cedulku, že máme pro sebe i provoz povolení jízdy napříd západním Německem. René mluví dobře anglicky a vojáci se s tím dali do řeči. Kam jedete s tou hračkou? ptá se seržant. Na rovník. Američané nikdy nevěřili malým automobilům. Jejich továrny vyrábí oprovské osmiválce a šestiválce. Ukažte nám motor, žádají. Dva válce? Co pak je to možné, aby to vůbec jelo? Žasnou. Chtěl bych to mít službu, až se budete vracet, říká první voják. Druhý si zapálí cigaretu a třetí kroutí hlavou. Goodbye, bohem přeji nám. A dva válečky se vesele rozběhly k městečku Wernbergu. Na blatníku se třepe, československá státní vlajka. Spor o volant. Je to někdy těžké mezi rodiči a dětmi, mezi otcem a synem. Synek se domnívá, že je moudřejší než táta, že by dělal všechno lépe než on. Tátu už stejně sem tam něco bolí, svaly už nejsou tak pružné jako dřív, hlava šedne, vlásek po vlásku. Syn viděl tátovi chyby, zná jeho slabosti. A je to správné, že chce být lepší a dokonalejší. Jednoho dne se bude stejně dívat, jak tomu starému naposledy zaspívali, ještě mu přinese poslední kytičku a pak už bude státy jenom to dobré. René svědomitě pracoval na přípravě vozu, nářadí, náhradních dílů a fotografické reportáže. Nestaral se a nemusel se starat o množství otázek, úkolů a příprav, které žádá takový podnik. Teď už se nemůže dočkat, kdy bude řídit. Taky dej mi to, ozval se na volné silnici. Skoro si nespal celý týden, není ty dvacet let, prospise. To nejde, bráním se. První den jízdy je nejtěžší. To je nejbezpečnější, nebezpečí nejblíž. Musíme si zvyknout na váhu vozu a na pravidelnou jízdu. Jen klidně zpěte a nechte mě řídit až do Paříže. Tak si dělej, co chceš, pohněval se. Jen o vlas. Asi 100 kilometrů před Norimbergem vidím v dálce velký nákladní automobil. Je vlhko, prší, silnice klouže. Dojíždím, blížím se, snižuji rychlost. Nákladní vůz jede prostředem, prostředkem vozovky. Troubím, vytrvale troubím. Musí mě přece slyšet, máme dvě ostré houkačky. Konečně uhnul k pravému okraji a vyhlédl sokénka. Pak, jakoby spatřil něco nečekaného, prudce zabočil do středu silnice, právě v tom okamžiku, kdy jsem předjížděl. Už jsme v sobě, ještě ne, brzdy, smyk. Zadní kola minora sklouzla do příkopu. Plný plyn a ven. Stojím pevně na vozovce. O vlas, o setinku vteřiny. Řidici ještě ohlédli, jak to skončilo. Vrach, zašeptala Anči. Pěti to namizí v dálce. Jen jsme zahlédli její poznávací značku. Je to automobil z oblastí, odkud se museli sudeští Němci po válce vystěhovat jezdí tady dál se starými značkami. A ti, kteří kdysi vítali okupaci naší vlasti a Hitlerovou válku, nemají nás rádi. Nemají rádi československou vlajku, která se třepe na našem blatníku. Předila hlídka americké silniční policie. Snad se pustila za řidičem, který chtěl zabít. Před Norimberkem se ke naklonil. Víš, tati, já jsem teď tak rád, že jsem nebyl u volantů, povídá upřímně to už se stmívalo. Město umění, obchodu a trosek. Před válkou jsme projížděli Norimberkem co chvíli a silnici z Prahy do Paříže znám skoro na spamě. Když jsme v Norimberku spali, tak vždycky v malém hotelu u nádraží. Zastavme se tam na okamžik, Podívám se, zda ti lidé ještě žijí. Byval tam ochotný a hodný vrátný. Kdykoliv jsme přijeli, rozesmála se a vítal nás. Tak to už jste zase tady. Bohaté a krásné město se slavnou minulostí. Už ve středověku se tu zbíhaly obchodní cesty. Šlo sem vzácné zboží z Itálie, Indie, Afriky. V okolním písčitém kraji pracovali zemědělci a v zimě se živili výrobou hraček, malovali porcelán a brousili sklo. Byly tu vysoké školy, muzea, sbírky a vědecké ústavy. Z celého světa sem jezdili cizinci, aby spatřili středověké staré město, které se uchovalo až po naše časy. Opevnění, císařský hrad na návrší, skvostná radnice, úzké uličky, památné chrámy. Na náměstí, pojmenovaném po slavném německém malíři Albrechtu Dürerovi, stáli dnešní lidé bez dechu tak to bylo krásné. Rodili se tady umělci, malíři, rytci, sochaři a řezbáři. Slavné norimberské mistry pěvce znala celá říše a s nimi básníka a ševce Hanze Sachse. Přibíjel podevše, podešve, veršoval a zpíval. Brzdím. Andule a Rendovi se rozechvěli oči. Norimberg. Marně hledáš staré město. Jen trosky, spálené domovy, zroucené zdi a krysy pod tím vším. Horké slzy cítíš na tváři. Nepřišel k nám lídný vrátný a neřekl, už jste tady za? Ani jsme nenašli to místo, kde ten hotel stál. Naše velká soutěž. Z Prahy do Paříže je asi 1100 kilometrů a dobrý řidič v dobrém voze projede tu vzdálenost za 20 až 22 hodin. Na volné silnici jede rychle 70-80 a na dálnici 100 i víc. Vyrovná tím ztráty v městech a na oživených silnicích, kde musí předjíždět pomalejší vozidla. Jedeme dálkovou jízdu a ještě nevíme, kde se nám prodlouží a kde zkrátí. Bude to v celku asi 13 000 km a to je důl, důkladná vzdálenost. Vždyť osa země koule spojující obě točny měří méně. 12 700 km. Jsme dálkovými jesy, ale jsme také reportéry. Musíme spojit sportovní výkon s pobytem v zajímavých místech, Sbírat poznatky a zkušenosti, filmovat, fotografovat a stýkat se, s přátelsky, se přátelsky se všemi lidmi. Kdybychom řekli, že se vrátíme za půl roku nebo za rok, bylo by to všechno snadné. Ale slib, že splněje své sportovní a reportážní povinnosti za a 64 dní, je propočítán pro důkaz, jakého výkonu je schopen člověk, když chce, a stroj, když může. A tak to je správné. Proto jsou dálkové jízdy příkladem vytrvalosti. Mají slavnou minulost. Již v roce 1908 dojel hrabě Borges na voze Itala za 60 dní z čínského Pekingu do Paříže. Projel pouští Goby, byl slavnostně uvítán na ruské půdě a mnoho času ztratil v Moskvě, odkud jej nechtěli nadšení hostitele ani propustit. Bylo podniknuto množství automobilových cest kolem světa. Pomalých i rychlých, zdařilých i nedokončených. Československý automobil Škoda Rapid jel v roce 1936 kolem světa za 97 dní. Později, v roce 1953, startoval pod Klimanžárem anglický automobil a jel nepřetržitě k severnímu polárnímu kruhu. Jízda byla velmi dobře připravena. Střídali se tři řidiči. Ve všech větších místech měli zásoby benzinu, oleje, vody, pneumatik, součástek a potravin. Do Evropy je donesla zvláštní loď. Stálo to veliké peníze. My jedeme jinak. Náš finanční plán. Zastav na chvilku, raději dotáhnu hlavu válců, přerušil Renda jednotvárné kilometry když jsi za Stuttgartem. Je tam nové těsnění a už si asi sedlo, ať se neprostřelí. Dojedu až před německou pohraniční obec K.L. najíme se tam a ty to dáš do pořádku, jo? Co kdybychom zastavili v nějakém hostinci u silnice? Tam nic dostaneš. Je po válce. Ani tady spolevky ti nedají bez potravinových lístků. To je pravda. V roce 1947 byla v západním Měnsku skutečná nou. Mně stačil horký čaj, klepou se mi zimou kolena. Za chvilku se probírala s přemýšlení Ančí a rozpovídala se o našem rozpočtu. Až si vyměníme v Paříži, že francouzské franky rozdělím je do pěti obálek. Uvažuji. Do první dám peníze na benzín, do druhé na stravu a na hotely, do třetí na lodní lístky, na různé poplatky na hranicích a u trancárské společnosti. Do čtvrté na telegramy, na poštovné, na dopravu filmů a na nákup památek z cesty. Pátou uložím někam do vozu se železnou zásobou peněz pro nepředvídané událost. Nikdo z nás může onemocnit, bude třeba náhle pomoci a také vůz můžeme rozbít. Tak je to správné. Musíme dobře hospodařit. Minora nám zapůjčili letecké závody a můžeme jej zaplatit až po návrat. Cestou spotřebujeme pro sebe málo. Budeme většinou tábořit v přírodě, v zemích bez hotelů. Ale benzín je drahý. Propálíme celkem asi 1500 litrů benzínu. 15 stolitrových sudů. Africe, všude, kam se zásoby dopravují zdaleka, zaplatíme za benzín vysoké ceny. Dost peněz vydáme za telegramy a za leteckou dopravu filmů, za ochranou smlouvu přijíždě Saharou a chceme si také něco přivést na památ. Tisímou náladu zlepšila Anši. Musíme šetřit, to je pravda, pokračuje v hovoru. Ale na prvém místě. Nesmíte kupovat zbytečnosti, ale musíte se dobře živit. Můžete jíst, co vám chutná, třeba celou francouzskou kuchyni. Morské rygvy, všelijaké nestůry a potvory, kraby, ústřice, muly, krevety, majonézy, saláty a síry, kuřata narožní, rožní, bifteky, pařížské řízky, anglická játra, ruská vejce, zvěřinu, krocany s mandlovou nádivkou, moučníky, kompoty, zmrzliny, prosím tě, dost! Vyrazil za sebe hladový René. Dejte mi aspoň ten horkej čaj. Blíží se hranice. A jen ještě uvažují, kde seženeme francouzskou kuchyni na Saháře a v Sudánu. Afrika má jednoduchý jídelní lístek, ale pravděpodobně mnohem zdravější. Vaří tam totiž kuchař ze všech nejlepší hlad Paříž. Hustě prší a nevlídné podzimní pověcí leze všemi skulinami do malého automobilu, který pospíchá od francouzské hranice na Saverne a potom do velkého průmyslového města Nans. Rudě podbarvená mračna hlásí zdejší železárny. Moje malá posádka spí a kužele světel probouzejí krátký úsek silnice. Svítalo, když jsme se blížili výrazkým krajem řece Marně. V dopoledních hodinách jsme v hlavním městě Francie. Čekají tam na nás na mezinárodní automobilové výstavě novináři, filmaři a fotoreportéři, zástupci francouzského autoklubu a naši tak z Prahy. Je to příjemné uznání, že vítají malý československý automobil, který právě zabrzdil v jejich kruhu. Ten motor by se mi snad vešel do kapsy, směje se francouzský reportér a příštího dne napsal článek s nadpisem Kapesní automobil pojede k rovníku. To jméno nám už zůstalo. Kde kdo tak minoru říkal? Druhý novinář se zeptal, a to si ten den vůz dáváte na noc do garáže, nebo si ho berete do hotelu, do pokoje a dáváte ho v noci pod postel? Všichni se rozesmáli a přeji nám úspěšnou výzdu. Jen konstruktor vykoukal je vážný a když skončilo uvítání, prozradil mi svoje starosti. Jste tak strašně přetížení, povídá Tiše. Jak jste dojeli z Prahy? Velmi dobře, přiznávám. Jen je škoda, že teď tady ztratíme pět dní. Potřebujeme povolení vstupu do francouzské západní Afriky a podle zprávy francouzského velvyslanství v Praze je připraveno na ministerstvu informací. Musíme doplnit výzbroj a mapy projednat spojení s tiskem a s filmovými týdeníky. Jdu k telefonní budce, volá ministerstvo. Špatná zpráva. Bohužel je nám líto, odpovídá úředník, ale ministerstvo zámořské Francie vám zatím povolení nevydalo. Co teď podnikneme? Naše loď vypluje z Marseille 7. listopadu. 6. ráno musíme odezdat přístavu vůz. Odjezd není možno odložit, propadly by lodní jistky. Jen pět dní jsme si určili na pobyt paří. Jen tady jsou obchody se zvláštní výzbrojí do rovníkových končin, injekce proti jedu afrických hadů a tropické léky. Musíme tu vyvolat filmy natočené cestou, abychom zjistili stav kamery, kterou nám dali. Je to starý krám, ale lepší pro nás neměli. Museli jsme se spokojit s tím, co bylo. Jak daleko je to z Paříž do Marseille, uvažuje Anči? přes 800 kilometrů na to potřebujeme 13 hodin jízdy. To znamená, že musíme opustit Paříž nejpozději v poledne 5. listopadu, abychom stihli loď. Nejhorším se tu můžeme zdržet přes dní. Tak nestrácejme čas. Pojedeme na ministerstvo zámořské francie. Byrokrati. Je nasnadné přiletět. Je nesnadné přiletět oceány, vystoupit na vrcholky neznámých hor překročit sahoru nebo zvítězit v automobilové soutěži. Je někdy ještě nesanější přesvědčit úřady, že to myslíte dobře, že chcete prospět pokroku vědě nebo technice. Musíte vyplnit množství dotazníků, podat mnoho žádostí a úředníci, kteří by nepřeletěli oceán, ani nevystoupili na neznámou horu, rozhodují o vašem osudu. Někdy jsou to prozíraví lidé, někdy byrokrati, ouřadové, kteří vidí všechny život v papírech, a na svém psacím stole. Pak bloudí vaše žádost ze stolu na stůl dny, týdny, měsíc. Byrokrat brzdí práci v továrnách a v dolech. Zdržuje opravy a dodávky strojů. Byrokrat zdržuje náš pokus o rychlé spojení středozemního moře s Gvinejským zálivem. Říká si snad, já tam nepojedu, tak ať tam nejezdějí taky. Byrokrat je zlodějem práce a času. A někde sedí. Hledejte ho za pět dní vypluje loď. Pátý den končí. Denně vidíme nad Paříží štíhlou Eiffelovu věž. Nedaleko ve válečném muzeu odpočívají automobily, které kdysi projí Afrikou a zahymálají. Jsou tam památky na slavné cestovatele a v jiných muzeích najdeš sbírky, že by se mohl prohlížet po celé tý. Slavnou katedrálu Notre Dame stavili umělci a mistři řemesel od roku 1163. Pařížský lid povstal v 18. století k velké revoluci, která prohlásila základní lidská práva na svobodu, rovnost a bratrství. Císař Napoleon tady pochodoval se svými granátníky vítěznou branou, chtěl být pánem světa a potom zemřel ve vyhnanství na malém ostrovku Svaté Helen. O tom podnes vypravuje moře ulic a domů zaplevené obchodem a průmyslovou výrobou. Pod zemí letí vlaky metra. Nad nimi proudy motorových vozidel. Ani by v tom ruchu nenašel maličký automobil z Prahy, který objíždí od rána do večera ministerstva a prosí o trochu dobré vůle. Přišla další špatná zpráva. Naše filmová kamera není k ničemu. Snímky jsou rozstřešené, jeden objektiv neostří. K tomu vypukla dopravní stávka. Rozšířila se rychle po celé zemi a přeskočila do Afriky. V dělníci přístavek nevykládají zboží, nejezdí vlaky rychle ubývá zásob benzínu bez toho malý. Benzín ještě nebyl od konce války ve volném prodeji. Motoristům dávali 20 litrů na měsíc. A teď pro ně nemají ani to. Jsme cizinci. Vydali nám dostatečný příděl. Ale jak to bude v Africe? Jen byrokrata jsme konečně našli. Opatrného úředníka v ministerstvu vnitra. Končí další den. Pozící vypluje loď. Ještě potřebujeme dopis pasového oddělení, a pak nám dá policejní ředitelství razítka do cestovních pasů. Poslední minuty. 5. listopadu v pět hodin odpoledne dojíždíme skoro bez dechu do ministerstva vnitra. Pan ředitel má návštěvu, hlásí mi zřízenec. Čekáme půl hodiny. Ředitel má stále návštěvu. Musíme ještě na prefekturu a tam se pracuje jenom do 6 hodin. Nestíhneme loď, propadnou nám lístky. Do Marseille je to 700-800 kilometrů, do rána to neujedeme. Říkám naléhavě zřízenci, hlídači úředník dveří. Pan ředitel má návštěvu. Ve tři čtvrtě na šest mi konečně skázal, abych mu poslal doporučující přípis ministerstva zahraničí. Za pět minut mi dal svůj dopis pro prefektu. Zavolejte na policejní ředitelství šéfovi pasového oddělení, aby zůstal v kanceláři ještě patnáct minut. Žádám zřízence a tisknu mu do ruky sto franků. Sto franků otevřelo jeho srdce. Ho, oh, volá To tam zavolá sám pan ředitel. Šest hodin pět minut. Šest hodin deset minut. Prefektura. Druhý ředitel skutečně počkal se všemi úředníky. Je velmi ochotný. Okamžitě nám dá razítka. Máte přece doporučení čtyř ministerstev a jedete pod ochranou francouzské vlády, říká přátelsky. Opouštím ponurou budovu. Venku hustě prší. Andula a René čekají na ulici a netrpělivě počítají minut. K přišel drobný muž v promoklém kabátě, rozdává tedy na ulici nějaké reklamní letáky. Češi, Praha, já znám váš národ, volá radostně. Znám Čechy z doby války, seděl jsem tam s ním ve vězení. Pozdravujte Prahu, tady vás mají lidi rádi. Ten človíček s ulicem mě rychle uklidnil. Ve Francii máme mnoho přátel. V politickém životě, v uměleckém světě i ve sportu. Ale na ulici mezi drobným lidem... Nee, weet